V galerii Dolmen na Novém Městě proběhla vernisáž, která zahájila výstavu výtvarné skupiny Raster s názvem Veřejná intimita. Sdružení Raster, které úspěšně funguje již 8. rokem, se ve své tvorbě zaměřuje na hyperrealismus. Tento umělecký směr, pocházející ze Spojených států amerických, je v současnosti stále více populární, a to především v zemích západní Evropy. V České republice je zájem veřejnosti o tento umělecký směr spíše okrajový. U nás jakýsi ten odpor k tomu realismu byl dán historicky a logicky, protože zde byla totalita a vzpomeňme si 50. léta minulého století, kdy komunisté milovali socrealismus a vlastně díky tomu plno výtvarníků potom mělo odpor k tomuto krásnému realismu, který vlastně zde je už přítomen i na této výstavě. Umělecká skupina Raster vznikla v roce 2007. Je to skupina vlastně 4 přátel a spolužáků. 3 z nás jsou z AVU, 1 je z FAMU. No a my jsme se dohodli, protože všichni máme rádi závěsný obraz a vlastně zaměřením se věnujeme nejvíc závěsnému obrazu, tak jsme se rozhodli založit vlastně obrazovou skupinu, která se zabývá fotografií, zabývá se malbou a zabývá se konfrontací malby a fotografie. Umělci ze skupiny Raster pracují s realismem trošku jinak, se zvýšeným důrazem na detail. Návštěvníci výstav mnohdy těžko rozpoznají, zda se jedná o fotografii nebo o malbu. Proto je často potřeba k vystaveným exponátům přistoupit blíž a důkladně dané dílo prozkoumat. Ti výtvarníci pracují metodou, že oni si udělají fotky v současném světě a potom to do detailu překreslí na plátno, takže vytvoří potom krásnou malbu. Veřejná intimita je protimluv, protože jakmile intimita se dostane na světlo světa, tak přestává být intimitou, ale divák, pokud se s tou intimitou setká tváří tvář, tak on ji jako intimitu vnímá. A to je právě zajímavý moment, který jsme se snažili postihnout. V galerii Dolmen budou díla skupiny Raster vystavena až do 20. února.